Dobrý den. Babice u Říčan jsou velmi atraktivní a vyhledávanou lokalitou k bydlení a není se čemu divit. Příroda, lesy, rybníky, čistý vzduch a velmi dobrá občanská vybavenost. V ulici ke hřišti mám pro vás ke koupi velkorysý rodinný dům, kam se pohodlně vejde i větší rodina. Perfektně udržovaná stavba s dispozicí 5KK a ideální velikostí pozemku 734 m2. Na první pohled docela nenápadný dům, ale uvnitř vás překvapí pohodlí a kvalita. Ve dvou podlažích tu najdete optimálně řešený prostor k bydlení s podlahovou plochou 281 m2 a to rozhodně není málo. Oceníte velkou ložnici se šatnou, nechybí dvě koupelny, prostorné pokoje nebo praktická kuchyň s obývací částí a jídelnou. Potěší klimatizace, krbová kamna, garáž pro větší auto i motorku, prádelna a dobrou zprávu mám i pro fanoušky sauny a posilovny. Obojí má v domě také své místo. Venku na vás čeká perfektní zahrada s krytou terasou i osvětlením, s jezírkem, vlastní studnou a naprostým soukromím, protože plot je vysoký. Stávající vlastník domu si dal hodně záležet na tom, aby se tu cítil dobře. Život je ale plný změn a tak máte jedinečnou příležitost třeba právě vy. Tady je skutečně na co se těšit. Ostatně, přijďte se přesvědčit osobně a uvidíte sami. Brzy na viděnou. Románek a partneři. Reality, domov, důvěra.